Tak máme 7 hodin, 1 minutu, tak jestli bychom mohli začít. Rád bych všechny přivítal, doufám, že mě slyšíte. Ano, děkuji. Na našem dnešním webináři, který se nazývá Inspirace pro zvyšování aktivity žáků během laboratorních cvičení z chemie, pokud nebo budeme různě komunikovat, je tady ten společný chat a pokud si kliknete tuším pravým tlačítkem myši na jméno, tak můžete pak poslat i osobní chat konkrétní osobě, popřípadě mě. To znamená, pokud by vás už během webináře napadaly různé dotazy a nechtěli byste je psát veřejně, tak je rovnou můžete poslat mě a snad se k ním pak dostaneme. Tak jinak zvětšinou zná vás, nebo co vidí jména, tak je z vás mnoho, s kterými se znám, jinak jmenuji se Petr Distler a dnešní webinář máme právě v rámci projektu Amgen Teach, který se rozhodl, že badatelsky orientovanou výuku bude šířit v České republice prostřednictvím ne pouze jakoby vysoké školy ve ŠCHT, která to zaštiťuje, ale i takzvaného ambasadora a byl jsem právě vybrán jako tenhle ambasador, tudíž bychom si dneska něco praktického o badatelsky orientované výuce pověděli. Jinak působím nebo učím převážně chemii na pražském gymnáziu Altis a dále pak ještě pořádám různé workshopy pro učitele, zejména tedy z chemie. A tohle je můj úplně první webinář, tak doufám, že budete trpěliví, že nebude třeba všechno tak dokonalé, jak by bylo, že bychom se potkali osobně. Tak, to byl krátký úvod. Co nás dneska čeká? Náš webinář je rozdělen zhruba do 6 hlavních částí, s tím, že dle mých odhadů by mohlo trvat zhruba půl hodiny těch prvních 5 bodů a pak bychom měli čas na další diskuzi, vaše připomínky, co vás napadá a podobně. Tak a zhruba za 3/4 hodiny doufám, že si pak všichni užijeme zbytek pěkného večera v pohodlí našich domovů. Tak první, proč vůbec bychom se měli zabývat nějakým zvýšením zájmu žáků o chemii obecně nebo i v rámci laboratorních cvičení? Ti z vás, kteří byli dnes na letní škole chemie, tak uvidí obrázky, které vám budou povědomé, ale hnedka další slide bude přidán. Na tomhle slajdu vidíte, jak se vlastně výuka vyvíjela od gotiky až po dnešní dobu, to znamená na posledním obrázku máme i interaktivní tabuli, ale je to stále nebo velmi často o tom, že ten hlavní ve třídě je učitel, žáci jsou pasivní, sedí, to znamená probíhá ta maximálně interakce žák-učitel, učitel-žák, ale i žákovská interakce vzájemně mezi sebou je hodně omezená. Jak jsem říkal i dneska dopoledne na letní škole, frontální výuka, jak ji zde vidíte, samozřejmě má své místo, ale velmi rád bych ukázal následující křivku. Nevím, zda jste se s ní někdy setkali, vy můžete to samozřejmě reprezentovat různé věci. Zkusíte se prosím zamyslet, co by mohla zobrazovat. Případně jsem vás ještě nepoprosil, pokud máte papír, tušku, budete mít možnost si psát nějaké poznámky, popřípadě dotazy, anebo mám pak pro vás připravené i úkoly, aby i vy jste byli během webináře aktivní a nebyla to pouze má práce. Vidím první. Děkuji, Míšo. Aktivita žáku během hodiny, zapamatování si, efektivita pamatování. Děkuji, jsem rád, že se diskuze velmi hezky rozjíždí. Je to skutečně křivka pozornosti v závislosti na čase. To znamená, na začátku, když něco nového začne, to je i u našeho webináře, tak všichni jsou jako takový natěšení, neví, co budou očekávat, ta pozornost je nejvyšší. Zhruba po 15 minutách ta pozornost upadne, dostáváme se, nevím, jestli vidíte mou myš. Ne, je mu tady někde, tak. Ne. Najdu si, jestli tady mám ještě ukazovátko. Ano, děkuji. Jak vlastně pozornost žáku upadne, tak pak i to, co si zapamatují velmi klesá. A na konci, když se blíží přestávka, tak zase ta pozornost opadne. Toto je jeden z hlavních slabin podle mě frontální výuky, že když se na to podíváme, tak aby to bylo efektivní, tak ta frontální výuka sama o sobě má smysl třeba nějakých 15 minut,
poté je třeba ji nahradit nějakou další aktivitou. Tak teď se podíváme tedy na to, proč jsme tady. A krátce bych jenom zmínil právě jednu z badatelských úloh, která byla natáčena v květnu 2015. V mé třídě tenkrát to byla tercie, to znamená, měli za sebou asi 8 měsíců chemie. Zde vidíte už přímo průběh z hodiny, nemáme, nebo v té době jsme neměli žádnou odbornou učebnu, to znamená, žáci pracují normálně na táce, které si nanosí, nanosí se pomůcky a s tím oni pracují. Ten důkaz škrobu v potravinách byl, dejme tomu, sedmá, osmá úloha, badatelsky orientovaná, kterou žáci řešili. A proto byli zvyklí pracovat tímhle způsobem, to znamená, že do té doby my jsme se třeba vůbec neučili, jak se škrob dokazuje. Stejně tak jsme si neříkali, co to jsou důkazová činidla, pouze jsme si učím podle Frauze a na začátku, nebo tady v tom květnu jsme si řekli, kdy máme úvod do uhlovodíku, že existují i nějaké přírodní látky, jako deriváty uhlovodíku, pár základních záležit nebo informací k tomu. A žáci pak měli teda za úkol dokázat, v jaké potraviny obsahují škrob, s tím, že dostali ještě tři různé roztoky. Měli roztok škrobu, jodu a kyseliny citronové, aby museli si sami navrhnout postup, který roztok zvolit, co by se mohlo dít. A takhle vlastně celou hodinu pracovali. A co vlastně všechno ti žáci dělali, nebo jak byla struktura toho protokolu? My si pak tady projdeme jinou úlohu, tady bych to chtěl jenom zmínit jako demonstraci, oč tady jde. Museli si vlastně v úvodu vybavit, co vlastně znají o škrobu a odhadnout, jaké potraviny škrob budou obsahovat. Dále tvořili hypotézy, jak by se mohl škrob dokázat, pak prakticky ověřili a pokud jim ta hypotéza vyšla dobře, tak pokračovali, pokud se nepovedlo to, co očekávali, vytvořili novou hypotézu, prověřili potravin, srovnali odhad a skutečnost, to znamená, co si mysleli na začátku a ve kterých potravinách byla. Pak byl proveden rozbor společné úlohy, doplnili jsme si to o nějaké další teoretické informace a na závěr byla reflexa. To znamená, tady máte jenom ve stručnosti, jak třeba taková hodina k té fotce může vypadat. A dále my se dneska podíváme na hodinu termochemie s octem. Tady vidíte, že při všech těch aktivitách, které jsem zmínil, jsou aktivní žáci a můžeme si vlastně říct, že to jsou aktivní při většině svých laboratorních cvičení, pokud je realizujete nebo máte možnost realizovat, ale jak si ukážeme za chvíli, jde tady o to, že oni si sami navrhují i typ postup, vybírají si pomůcky a postupně se k těm krokům dostaneme. Tady ještě pak vidíme vlastně další křivku. Ta původní tečkovaná je ta křivka pozornosti, kterou jsme viděli před chvíli. Hodina je 45 minut. Pardon, reagoval jsem na dotaz z chatu. Tady vidíme, co se vlastně děje, když my měníme aktivity. Tady tohle třeba hodně používám, obzvláště v terci, v kvartě, to znamená v 8. 9. třídě, kdy žáci tu pozornost neudrží dlouho. Tak jsem rád, pokud se mi podaří vystřídat aspoň tři různé aktivity a každá ta aktivita zvýší pozornost těch žáků zase nahoru, to znamená, i si více odnesou, více zapamatují. A během tady těchto činností, které my uvidíme, tak žáci v každém tom kroku badatelsky orientované výuky nebo během toho laboratorního cvičení provádí různé činnosti, to znamená, že ta jejich pozornost je po celou dobu velmi aktivní. A dole máme takový malý závěr, že právě ta badatelsky orientovaná výuka je pouze jednou z možností, jak zvýšit aktivitu žáků v hodinách a zároveň i jejich zájem o přírodní vědy, protože když se vlastně podíváme, tak fyzika a chemie jsou dva nejméně oblíbené předměty mezi všemi. Tak tím máme splněný první bod. Proč vůbec? A koukneme se na jenom krátce na situaci na školách. Protože o tom, o čem teďka budu vyprávět, tak funguje na mé škole, je to opilotované nebo ty úlohy i na jiných školách, ale je vždycky třeba přihlédnout k individuálnostem, které různé školy přinášejí. Tak jenom bych krátce okomentoval aspoň tři body. První je podpora vedení. Pokud vy se rozhodnete dělat něco jinak a nemáte podporu vedení, tak už je to poměrně
prohraný boj, takže ten bychom měli mít. Druhá věc jsou materiální podmínky, které máme pro realizaci. Jak jste viděli, tak třeba chemii učím v klasických kmenových třídách, to znamená, bylo třeba vymyslet, jak to tam provádět. Někdo máte laboratoř, někdo odbornou učebnu. Další možností je pomůcky a vybavení. Na mnohých školách třeba mají učebnu, ale bez vybavení, a pak chemikálie. Zde se dostáváme zase do dalšího kroku, s čím žáci na nižším stupni mohou, nemohou pracovat, jak je to specifikováno. To znamená, určitě jsme všichni ovlivněni materiálními podmínkami. A třetí to je to nejdůležitější, ačkoliv jsem to uvedl na třetí místo, a to jsou žáci, kvůli kterým vlastně jsme v těch hodinách. A naše hodiny teda ovlivní, zda žáci vůbec mají zájem o nás, zda obecně mají motivaci ke studiu něco se naučit, zda jsou schopni spolupracovat jak mezi sebou, tak pak i s námi. A souhra tady toho všeho pak vlastně tvoří tu unikátní situaci na každé škole, v každé vyučovací hodině. Tak a znovu připomínám, pokud už kohokoliv k tomu cokoliv dopadá, jak jsem vám psal i do e-mailu, pokud máte dotazy, chtěli byste něco vědět nebo prodiskutovat, můžete průběžně psát a dostaneme se k tomu. Tak dostáváme se tedy k třetímu bodu. Na dvou slajdech bych představil projekt Amgen Teach. Amgen Teach, nebo Amgen je americká firma, která se zabývá nějakými biofarmaceutickými technologiemi a rozhodla se, že právě podpoří výuku přírodovědných předmětů, zejména chemie, částečně pak i biologie. A s tím, že třeba podpořila i v Evropě 10 různých zemí, které se tohoto projektu zúčastní, a jednou z nich je Česká republika. Když byste šli na stránky Amgen Teach, tak tam najdete různé informace. A jsou tam i náměty, prezentace, různé tematické celky zpracované. Většina je tedy v angličtině, ale můžete opět si vzít pouze nějakou část, inspirovat se, něco z toho použít ve výuce. Pod záložkou pro učitele pak najdete zase spoustu materiálů, schémat, diagramů, které právě většinou jsou prakticky orientované nebo souvisí s propojením chemie a každodenního života. Tak, tolik jenom v krátkosti k představení projektu. Zase, kdo byste chtěli vědět víc, dostanete se k němu. A ještě poslední věc, jak jsem říkal, v 8 evropských zemích, to znamená v Austrálii, České republice, Francii, Irsku, Itálii, Polsku, Turecku a Španělsku, probíhá tady tento projekt ambasadorů, kteří mají za cíl šířit osvětu o badatelsky orientované výuce. Tak než se posuneme dál, vidím tady 3 dotazy, tak bych na ně odpověděl. První, jak dlouho takto pracujete, zkoušíte tyto metody? Teďka začínám učit 7. rokem a když jsem před těmi 6 lety nastoupil, nebo 7 už, tak v té době vlastně žáci neměli takřka žádné pokusy nebo vůbec žádné experimentování. Když jsem v červnu dělal nějaké ukázkové hodiny a přinesl jsem pouze hřebík, mědnatý roztok, a prováděl jsem v Sextě jednoduché experimenty na důkaz Becketovovy řady, tak to byly vlastně první experimenty, kteří ti žáci po 3,5, skoro 4 letech studia chemie viděli. To znamená, musel jsem vymyslet, jak na tu školu dostat nějakou chemii, jak ji žákům zatraktivnit. A zároveň jsem byl limitován tím, že jsme neměli chemickou učebnu nebo pořádné vybavení. Tak se mi právě jakoby líbila ta badatelsky orientovaná výuka, při které já si použiju nebo používám pomůcky, které nakoupím v supermarketu, drogerii, lékárně. A zároveň tedy je to bezpečné pro žáky a žáci jsou aktivní, sami si navrhují ty postupy, vymýšlí. Takže takhle nějak zhruba 6 let. Jak vytváří hypotézu o důkazu škrobu? Tam velmi záleží na tom, jak pokročilých jsou. Když bychom se koukli na rozbor té hodiny, tak tam tuším, žáci vymysleli 5, že po dodání důkazového činidla se oddělí ten škrob, že to změní barvu, že začne to šumět. Co tam ještě bylo? Prostě zkouší tady takové různé a pak metodou pokus omyl to pak tedy vyzkouší a buď se vrátí nebo nevrátí.
Není, je to koncipováno tak, že reflexe, jak si povíme na závěr, se dělá další hodinu. Ale je to za těch 45 minut, je to ověřeno na x třídách. Ti žáci si zvládnou přečíst ten úvod, projít, vypracovat a uklidit tu třídu, abychom se začínající přestávkou mohli odejít. To byla odpověď na otázku, zda není 45 minut málo na to, aby se vyzkoušely všechny hypotézy. Paní Prchlíková se ptá, kde se dají najít podklady. Najdete je na těch stránkách, co jsem říkal, třeba Amgen Teach, a už několik let se snažíme vydat knihu právě, kde bude 20 různých úloh. Jedna z nich je třeba škrob, další z nich je termochemie s octem, ale stále je to v procesu, že to není dotažené do konce, ale kontakty na vás máme a jak ta kniha vyjde, tak vás budeme určitě rádi informovat. Bude to ty podklady na těch stránkách jsou tuším některé česky, některé anglicky. Tak, teď momentálně nevidím žádné další nezodpovězené dotazy, tak se posuneme ke čtvrtému bodu a to bude praxe. Jak už jsem říkal, koukneme se na úlohu termochemie s octem. A teďka bych si to prošel pouze tak, jak ji řeší žáci. Je to opět na 45 minut. A pak v té teorii bychom si ji rozebrali a zároveň bychom si ukázali ty další principy badatelsky orientované výuky. Tak v rámci teoretického základu začínám většinou některými, to je hodina třeba před tou laboratorní práci. Tohle bude zase ukázka z kvarty, to znamená z 9. třídy. Žáci dostanou různé obrázky a jejich úkolem je určit, s čím mohou souviset, aby pojmenovali, co se tam děje, k čemu to je. Dobře, děkuji, vidím. Tam i nějaký tip na čítanku k přírodním vědám. Děkuji. To znamená, začínáme tak, že žáci se řeší ty jevy, co se tam může dít, pak přijdeme k tomu, že tam jsou tepelné změny. Pak diskutujeme, můžou to být třeba i fyzikální procesy, tady nejde pouze o ty chemické, proč se po dešti ochladí, zadefinujeme si nějakou tu exotermickou, endotermickou reakci a nějaké další ty veličiny, které potřebují a poté další hodinu následuje laboratorní práce. A protokol je takhle standardně dvoustránkový pro tuhle práci a já velmi rád používám tady tyhle chlívečky, protože žáky mám naučené, že než protokol odevzdají, zkontrolují si, že každý chlíveček mají vyplněný. Pokud tam ty chlívečky nebyly, tak odevzdávali více neúplné protokoly, než je tomu v současné době. Pokud vypadává zvuk, tak se omlouvám, ale připojení by snad mělo být aspoň trochu v pořádku. Uvidíme. Dobře, a děkuji i paní Gregorové za inspiraci za badatelský deník. Mám ho také doma na polici. Ten vyšel tuším letos nebo loni. Tak, a teď bychom si prošli ty jednotlivé části laboratorní práce. První úloha je pomůcky. Vidíte, že žádné pomůcky nejsou pro žáky definované, jak jsem říkal. Přinesou se a žáci si pak vezmou, co chtějí. Látky k provedení experimentu, je tam vaječná skořápka, jedlá soda, hobliny na parkety, šumák, křída a ocet. Zase můžete tam doplnit to, co vy chcete. A klasicky vždycky začínají ty experimenty tím, že jsou, než žáci si jdou pro ty pomůcky, tak mají nějaké teoretické úkoly. Prvním z nich je, aby oni popsali projevy endotermické a exotermické reakce. To znamená to, co se minule dozvěděli teoreticky, aby si znovu připomněli a uvedli to. A v bodě 3 máme takové opakování derivátu uhlovodíku, kde mají zapsat racionální vzorec kyseliny octové, nakreslit její strukturní vzorec a zařadit. Tak a teďka už mám zase na vás připravené dvě otázky. Kdo budete chtít, můžete interagovat přímo do skupiny. Kdo budete chtít, můžete napsat mě. A zkuste se zamyslet nad tím, proč nejsou uvedeny pomůcky. A za druhé, jaký účel mají otázky 2 a 3?
Ano, jak jsem slíbil, dostanete pak certifikát a k tomu dostanete i takhle, mám ho dokonce tady před sebou, abych věděl, co vám říkal. Dostanete pak ve Wordu, abyste si ho mohli upravit i tady tuhle laboratorní práci. A co jsou hobliny na parkety? Budeme to mít pak v tom druhém, kde se to dá sehnat. Já třeba, i když jsem se stěhoval do tohoto bytu, podlahu vám raději ukazovat nebudu, tak ty podlahy byly takové zašlé. Je to něco, jako máte jako ocelové takové piliny, něco jako máte drátinku na nádobí, tak se dají koupit takové speciální hobliny, kterými pak drhnete ty parkety, oni je trošku obrousí, aby vypadaly hezčí. Pak si řekneme, kde se dají koupit. Stojí to zase pár desítek korun, nebo tuším 150 korun stálo velké balení, z kterého jsem za těch x let vypotřeboval velmi malé množství. Tak a vidím další už nápady, tedy, že žáci si sami volí, co budou potřebovat, promyslí si, co budou potřebovat, sami si to najdou. Velmi správně, že mohou využít odlišné pomůcky z nabízených. Musí si to uvědomit. Já se omlouvám, já asi teďka nestihnu reagovat na ty polské komentáře. Polsky rozumím pouze, když je to vyslovované, když to mám číst, tak si nejsem příliš jist. Ano, nějaké shrnutí. Ano, zda jsou připraveni teoreticky. Motivace. Líbí se mi komentáře, jako komentáře všech, ale paní Palourová píše, protože je to víc badatelsky vzrušující, tak doufám, že to tak prožívají i ti žáci. Ano, a určitě souhlasím, že pomůcky by byly moc návodné. Dobře, já vám zatím děkuji za tu studnici nápadů, co jste napsali. A velmi se mi líbí, že jak musí žáci přemýšlet, takže vy i během tohoto webináře přemýšlíte. A je to skutečně tak, ono to záleží v dalších krocích na těch, jak si žáci navrhnou, jak budou postupovat, podle toho si i vezmou pomůcky. To znamená, že každá skupina může využívat jiné pomůcky. A druhá otázka, jaký účel mají otázky 2 a 3. Z mého, ano, ty pomůcky si vždycky na začátku hodiny přinesou do třídy. Nanosí tam, ono je to většinou na dvou velkých těch tácech a z toho si pak naberou, co budou potřebovat. A ještě tady byl jeden dotaz, jaké znalosti už mají. To znamená, vědí teoreticky, probrali jsme už ty deriváty karboxylových kyselin, ví, jak vypadá kyselina octová, vědí, co to je exo- a endotermická reakce. A další, což je hodně důležité, u čehož bych se teď zastavil, tak dříve než tam byly tady tyhle úvodní teoretické otázky, tak žáci dělali to, že se rozběhli. Začali si bezmyšlenkovitě nabírat pomůcky, nabírat nějaké roztoky, případně chemikálie a vůbec ani nevěděli, co s nimi mají dělat. To znamená, teďka oni se musí znovu zamyslet, co se vlastně po nás chce a s tím souvisí i pak ta otázka 4. A navrhněte aspoň 2 způsoby, pomocí kterých byste mohli určit, zda se při reakci octu a předložených látek uvolňuje nebo spotřebovává teplo bez použití teploměru. To znamená, stále ještě oni řeší tu čtvrtou otázku a až ji vyřeší, až navrhnou zase nějaké ty způsoby, tak si teprve jdou pro pomůcky. To znamená, že oni se uklidní během toho času po přestávce a začnou se koncentrovat na práci a na ten cíl, který v té hodině mají zvládnout. Je zde dotaz, zda mohou používat internet a mobily pro zjištění odpovědí. Mohou používat své chytré hlavy ve skupinkách, mají vždycky skupinku po dvou nebo většinou po třech. To znamená, motivuje k tomu, že to zvládnou vymyslet. Že proto tu hlavu na krku i mají. Nezačnou se mě ptát, jsou na to zvyklí. Na začátku, obzvláště třídy, které jsem převzal starší, je to dotaz, pardon. Já si to přečtu, začnu reagovat a vy nestíháte asi mé myšlenkové pochody, tak jak to řešíte, když se vás začnou všichni ptát, ptá se paní Millerová. Je to o tom postoji, co vy jako učitel děláte. A jeden z těch principů je, že já jim vůbec nepomáhám. Ideální je, že si stoupnu někam do rohu, popřípadě chodím, povídám si s nimi, ale jsou 3 základní věci.
Žáci třeba na začátku chodili a ptali se, mám si vzít velkou kádinku nebo malou kádinku. A já jsem je opět poslal, běž zpátky do své skupinky a poraďte se, co bude vhodnější. A když je takhle třikrát přijdou a já jim třikrát neodpovím a řeknu, je to vaše úloha, vaše zodpovědnost, vy jste v roli těch vědců, promyslete si to sami, tak se pak přestanou ptát. Stejně tak je během těch hodin nechválím ani nekritizuji. To znamená, mně se vnitřně může líbit a jak postupují, jakou metodu si zvolili, ale nedávám jim, jako usmívám se na ně asi stejně jako na vás, ale nedávám to najevo, neříkám ano, skvělá, Aničko, vymyslela jsi to. A stejně tak neříkám ne, Pepíčku, je to špatný postup, představoval jsem si to jinak. Je to důležité z toho, aby si nenavykli ani na tu pozitivní motivaci, na tu pochvalu. A pokud já bych je třikrát zkritizoval a řekl, měl jsi tenhle pokus dělat ve zkumavce a ne v kádince, příště bych řekl, vzali jste si dvakrát tolik, než jste potřebovali. Ti žáci by pak měli strach bádat, strach zkoušet něco nového. Takže nehodnotím, neradím a pouze jim říkám, je to jejich zodpovědnost, ať se poradí ve skupinkách. Záleží u jakého experimentu. Pokud je něco složitějšího, tak chci navrhněte, přijďte, schválím a pak začnou pracovat. Pokud jsou to ty jednodušší, jako je třeba tahle úloha, tak je nechám rovnou pracovat. To byl zase dotaz, musíte jim schválit ty způsoby, které si vybrali. Paní studničková se ptá, zda všichni pracují, nebo to někdo bojkotuje. Mám skvělé žáky, motivované žáky, je to baví. Oni mají, dejme tomu, jednou za měsíc tu laboratorní práci za odměnu, těší se na ní, tudíž jsem se nesetkal s tím, že bych musel někoho jakoby nutit do práce. Užívají si to. Jsou někteří žáci, kteří nemají rádi praktickou výuku, že mají rádi teoretickou, ale to jsou spíše výjimky. Dobře, a už vidím i od paní Gregorové nějaký ten způsob. To znamená, otázka 3, jaký způsob vás napadá, jak byste mohli bez použití teploměru určit. A v bodě 5 pak už začínají prakticky, jdou si pro pomůcky, naberou si ty kádinky z kumavky a začnou pracovat zatím ještě bez teploměru. A v průměru zhruba 20 žáků ve třídě. Se ptá paní Svobodová, kolik mám žáků. A další dotaz je, co když někdo zvolí metodu, která jim kde jim výsledek nevyjde a nedosáhnou ho za 1 hodinu. Zase, co ti žáci dělají? Oni zkouší, přestože nechci, aby se radili s ostatními skupinkami, tak oni vidí, co dělají. To znamená, když už jsou hodně, hodně bezradní, tak hodí oko, kouknou se, co se dělá i jinde a napodobí je. Takže se nestalo, že by nikdo nic nevymyslel. A navíc, i když by se to stalo a já viděl, že se snažili, pracovali, takže bych to vzal v potaz a hodnotil bych to jako vyřešenou. Tak skupinky si někdy tvoří sami, někdy je rozdělím, aby to bylo různé. Děkuji paní Machové, že ověřovala i v klasické třídě se 30 žáky. Můj rekord je, že když jsem šel navštívit své gymnázium v Jeseníku, kde jsem studoval, tak jsem zkoušel jinou badatelsky orientovanou úlohu a tam v té třídě bylo 34 žáků, měli to poprvé a zvládli to také. Takže tam zase záleží, ale jak jsem říkal, proto jsem zmínil ty individuality každé školy. Tak vidím tady hmat. Ještě někoho něco napadlo, jak by mohli zjistit, zda se to teplo uvolňuje nebo spotřebovává. Tak a čas rychle běží, už je půl a my jsme teprve to, tak u této. Ano, senzorický hmatem, orosení kádinky, ano, také píší. Někdy je napadne třeba, že ta exotermická reakce bude probíhat rychleji. Mají tam různé způsoby a pak si jeden zvolí. I když vymyslí jenom jeden, nechám je po chvíli individuálně pracovat dál. Zase důležité je, co ta čtyřka rozvíjí, je to jejich myšlení. Zamyšlení si na tou problematikou, proto mi to přijde velmi důležité. Tak, děkuji zatím za vaše komentáře. Další část protokolu jsme na druhé straně.
Nyní nechají ty látky reagovat znovu už s použitím teploměru, změří počáteční konečnou teplotu, zpracují data do tabulky a v sedmičce pak ty reakce rozstřídí na endotermické, exotermické. Tedy asi bych nic dále dodávat nechtěl. Předposlední dva úkoly. Úkol 8. Je možné, že jste při měření teploty některých systémů látka versus kyselina octová nenaměřili změnu. Pokuste se navrhnout různé důvody, proč se tak stalo. A v devítce, jaké podmínky způsoby provedení mohly ovlivnit přesnost vašeho měření, opět aspoň tři. Píšu jí tam, ať se aspoň tři, aby nevymysleli jedno, ale skutečně, aby o tom i přemýšleli. Tak zde zase žáci si přemýšlej a čtvrtá otázka pro vás. Jaké si myslíte, že mohou být nejčastěji chyby, že žáci buď nic nenaměří nějakou změnu? Nebo po případě, jaké chyby se dopustili vaši žáci na základě toho, jak je znáte. Ano, paní Šlégrová píše poměr reagujících látek. Děkuji. Malé množství látek, špatné použití teploměru, a nedávají rychle pozor a změnu prošvihnou, další možnost. Ano, nezapíši si, jaké látky použijí, obzvláště pokud jsou látky bílé, tak to může. Ano, neoznačené zkumavky, malý objem. Vyndávání teploměru, určitě souhlasím. Tak já vám zase děkuji a to, s čím se setkávám nejčastěji, jsou tyhle dvě věci, které tam vlastně zazněly. První věc je taková úsměvná, protože ty děti jsou zvyklé přemýšlet. A když mají ten typ teploměr, tak řeknou, že na začátku tam jsou 2 stupně a na konci také 2 stupně. Že jak tady vidíte, nekouknou se, že to je 20 stupňů, 30 stupňů, tak se jich pak ptám a máte pocit, že je tady skoro 0 stupňů zima a začíná nám tu brzy mrznout. Tak to v tomhle často chybují, jak nejsou moc zvyklí na tady tyhle teploměry. A druhá věc je, že si nalijí 400 ml octu do kádinky, pak tam hodí kousek nějaké té druhé látky, s kterou to má reagovat a pak se dostatečně ta změna neprojeví. Tak to, jak jste říkali, souhlasím. A třetí věc ještě, že vyndají ten teploměr, koukají na něho a ještě ideálně na něho pak i funí. Tak závěr naformulují cvičení, odevzdávají protokol uklízejí. Tak tím pádem a máme splněnou čtvrtou část. Prošli jsme si, jak taková laboratorní úloha vedená v badatelsky orientovaném duchu vypadá a můžeme se dostat k tomu, že bychom si teoreticky rozebrali teď už z pohledu učitele. Paní Paloudová se ptá, jak práci hodnotím. Na škole máme standardní hodnocení v procentech, které se pak překlápí až na vysvědčení na klasické známky. A dříve jsem každý ten čtvereček nebo každý ten obdélníček, co jsem ukazoval, hodnotil jiným procentem. Teď to víceméně mám tak, že když vím, že mají 10 úkolů, to znamená jeden vyplněný čtvereček 10%. Pokud něco chybí, tak pak poměrná část dolů. Ale pokud by jakoby nezvládli větší část, tak vždycky mají možnost si to doplnit a přinést znovu. Takže hodnotím v procentech, známky potřebuji a standardně, když to má 10 částí, každá po 10%. A jak jsem říkal v úvodu, stíhám zhruba provádět takové hodiny 8x, 9x za rok, protože to zabere minimálně tu 1 hodinu a 10-15 minut další hodinu jako rozbor. Další dotazy, jestli používám tyto výuky také na vyšším stupni gymnázia. Ano, používám a tam je pak i doplňuji klasickými laboratorními cvičeními. To znamená, kde mají přesně daný návod, protože tam už pracují třeba s kyselinami, hydroxidy a s obdobnými látkami. Tak, pustíme se do rozboru. Máte nyní nějaké ještě další dotazy, nebo vidím, že se objevují postupně? A
Já mám rád běžné věci, to znamená, nejsem příznivce čidel, třeba od Vernieru nebo Paska, takže mám klasické lihové teploměry, když jich je málo, tak použiji i rtuťový a dostane ho vždycky nějaká šikovná skupinka, doufám, že ho nerozbijí. Ale samozřejmě, když by se použilo to čidlo, tak jde to lépe vidět i ty menší změny. Počet žáků ve skupině bývá standardně 3. Tak, jaké, zkuste teďka vy zase napsat do toho chatu nebo si promyslet v hlavě, jaké aktivity žáci prováděli. Teďka už se dostáváme zase k tomu vymezení, co všechno žáci dělali, jaké jsou ty principy badatelsky orientované výuky. Před chvíli jsem byl smutný, že poklesl počet účastníků o jednoho, ale teď zase o 3 narostl a je nás zde 80. Tak to mě těší. Doufám, že to ještě chvíli se mnou vydržíte. Pokud se dostaneme, napíši si, co by se dalo dělat třeba i na vyšším stupni. Tam to víceméně záleží. Co stihnu na nižším, to udělám na nižším, co nestihnu, přenáším výš. Protože i ty děti nebo žáky na vyšším baví si takhle experimentovat. Zabere příprava pomůcek a chemikálií. Ty pomůcky naskládám o přestávce třeba ráno na ty táci, aby si je pouze nanosili, chemikálie si také namíchám. A většinou já nakupuju ve velkém, to znamená, když jdu něco nakoupit, nakoupím to třeba na 2-3 roky dopředu, abych pak nemusel průběžně to dokupovat. Ano, určitě zručnost přemýšlení. Děkuji, paní Krupková. Znovu, paní Ernestová, zručnost přemýšleli. Pozorovali, tvořili hypotézy, formulovali závěry. Ano, ověřili si teorii, pečlivost, přemýšleli, postup spolupracovali. K tomu se pak dostaneme i v rámci klíčových kompetencí, které nejsou příliš oblíbené, ale zde se s nimi dá hezky pracovat. Měřili, pozorovali, zapisovali, diskutovali, vnímali i smysly. Děkuji, teď uvažovali, komunikovali. Vidíte zase spoustu, nebo zpracovávali data do těch tabulek, vyhodnocovali. To znamená, vidíte zde celou řadu aktivit, které žáci prováděli. A přitom ty pomůcky, které jste viděli v úvodu, nebyly některak složité a kolik věcí si žáci mohli procvičit. Tak děkuji za vaše odpovědi k otázce 6. A teď jenom krátce. Zde vidíte přiřazení k výstupům k RVP pro základní školy a víceletá gymnázia. Jak jsem říkal, procvičí si organické sloučeniny a chemické reakce tím, že pracují s octem a zkoumají endo- a exotermické děje. A zde bych se jenom jako ke každé té úloze mám nějaké cíle. Ty cíle si rozděluji na oborové, to znamená chemické. Zde to je například, že chci zopakuje informace o kyselině octové, kterou jsme probírali už nějakou dobu předtím a přiřadí do konkrétní skupiny derivátů uhlovodíku. Druhý cíl, kde už je i kompetence k řešení problémů a opět oborový, žák si volí vhodné způsoby řešení zadaných problémových úkolů s tématem termochemie. Třetí cíl, žák zhodnotí přesnost svého měření a práci s chybou. Opět kompetence k řešení problému, kompetence k učení, oborový cíl zase využije u dalších úloh a návrhne důvody, proč v některých případech nebyla pozorována tepelná změna. Opět kompetence k řešení problému, máme tam i ten chemický, špatný nebo malý poměr reagujících látek, velké objemy a podobně. Tak tady máme nějaké ty cíle. Pomůcky, jak vidíte, co jsem jim přinesl, mají k dispozici kádinky, lžičky, zkumavky, stojánek, třecí misku s tloučkem 82 účastníků. Teploměr a, jak jsem říkal, ty pomůcky jakékoliv vy najdete. Časová náročnost 45 minut a 10 minut na rozbor na další hodiny. A je to skutečně na různých žácích testované, aby to stihli za těch 45 minut. A finanční náročnost, což je pro nás, pro školy důležité, je to velmi nenáročné. To znamená, nepotřebujete nic speciálního. A teď ještě 7 metodických poznámek. Zinek se dá použít zase v pecičkách nebo i práškový, pak oni sami si můžou znovu zopakovat nebo v rámci té reflexe další hodinu faktory ovlivňující rychlost chemických reakcí. Ty obliviny na parkety se dají koupit v potřebách pro domácnost a kutily, nejčastěji různé oby. Prodává se to, vypadá to jak, já nevím, sáček od piškotu, ty, co jsem měl velikosti, já tuším, že to stálo kolem 150 korun. A stačí velmi malé množství. A ne všechny reakce mají jasný průběh, toho se využíváme pak k diskuzi, proč tomu tak je.
Proč tomu tak je? Jak žák zhodnotí přesnost, prozradíte při reflexi nebo podle průměru ostatních? Co myslíte tou přesností? Z mého pohledu je, teď doufám, že tady nějaký fyzik mě neukamenuje, jsem to bral, kde mohly vznikat chyby při měření. A zase tam jde o to, aby oni si uvědomili, zda to dělali nejlepší možnou cestou, anebo by příště to mohli udělat lépe. Tam ta přesnost se nejlépe zhodnotí pak v rámci té reflexe, kdy oni diskutují s ostatními, kdo zvolil jakou metodu a třeba jim to vyšlo, nevyšlo. Hodnotí se záleží jak na jak které úlohy. Jsou některé úlohy, kde mám zařazené, že i třeba mají za úkol pochválit někoho ve skupince, čím byl daný člověk užitečný, čím přispěl k jejímu úspěšnému vyřešení. Není to tam, že by se měli sebehodnocení vždycky u některých úloh ho mají zadanou. Ano, to odečítání hodnot teploměru, tam to záleží, zda se jim vůbec ta hodnota povede změnit a pak většinou nám tam ty teploměry mají z přesnosti na desetinu, ale neřešíme, jestli se jim to posunulo o 0,2 nebo o 0,3. Jakoby nejdeme do těch detailů, jde o ty principy úloh. Ne, zkušební práci ne. Tuším, jak to má být, třeba kde se má oteplit, ochladit, ale zase to, o kolik desetin stupňů to bude, nebo o celé stupně, záleží na těch poměrech. Tak, za páté, žáci museli přemýšlet, jak navrhovali, jak určit bez teploměru. Je dobré žáky rozdělit do třech, jak jsem říkal, a jak už jsme diskutovali, je možné použít i digitální teploměr. A tipy pro rychlejší žáky, ty většinou pak nechávám, ať zkoumají nějaké ty reakce, kde je méně znatelná změna teploty. To znamená, aby si trénovali svou pečlivost. Tak, tady zhruba to znamená, co jsme si řekli v té teorii. Řekli jsme si nějaké ty cíle, přiřazení. Ty principy jsou o tom, že vy je necháte. Ono samozřejmě existuje k tomu různá teorie, pak vám také mohu nějaký přehled poslat, ale nechtěl jsem vás tady unudit večer nudnou teorií, ale spíše, aby vy jste viděli, jak k těm úlohám přistupují, jak třeba žáci na to reagují. Takže zase, jestli vás napadají průběžně nějaké dotazy, můžete psát do diskuze. Další plánované akce, kterých se můžete účastnit, opět účastníci letní školy slyšeli dneska ráno. V Brně bude v říjnu podzimní škola učitelů chemie, kterou pořádá VŠCHT, ale tam tuším, že už plně obsazená, nebo je tam pouze jedno volné místo, ale můžete si to opět uvést do seznamu a třeba příští rok se zajímat nebo napsat, že chcete být zařazení nebo v našem mail listu, abyste byli informováni, až bude vypsán další ročník. Plánujeme na severozápad České republiky dva regionální workshopy, obě opět v rámci projektu Amgen Teach v zimě na jaře. A pak dále mám další kurzy v rámci DVPP a šablon, a které jsou vypsané zatím pro různá krajská města a jsou vypsány pod termíny na podzim 2019 a najdete je, pokud byste měli zájem, na stránkách vzdělávacího institutu Letec. Tak tím pádem máme splněných těch prvních 6 bodů a máme zde čas pro závěrečnou diskuzi. Tak podívám se, jestli máte nějaké další. Ano, nebo broušení parket se to nazývá. Vypadají pak opravdu lépe, poté je člověk i navoskuje a můžete určitě vyzkoušet, doporučuji, akorát je to poměrně fyzicky náročné. Na nižším stupni používám pouze tady tyto badatelsky orientované novou výuku, ale nemám vůbec nic ani proti klasickým laboratorním pracem, akorát jsem říkal, ty jsou většinou i zase z důvodu použití jiných chemikálií koncipovány jako kuchařka. Když to tady ti žáci mají větší kreativitu, více spolu spolupracují, podílejí se na tom výsledném produktu a tím, že každý v té skupině může přispět svým nápadem, zručností, tak i
zažívají daleko častěji třeba pocit úspěchu, než když jsme pak v té laboratoři. Tam se jim více líbí ty efekty, že se něco děje, ale tady takové ty běžné věci žáci ocení. A pak mají třeba i radost, že pracujeme s běžnými věcmi, které znají z domova, setkávají se s nimi, akorát teď na ně nahlíží z chemického pohledu. A co třeba konkrétně ještě u té termochemie s octem, pak žáci v rámci zpětné vazby velmi ocenili, bylo, že oni se sice naučili, co znamená exotermická reakce, co znamená endotermická reakce, ale takové ty důsledky, že se ten roztok ochladí nebo ohřeje, to si třeba při tom počátku neuvědomovali a až tady jim ta teorie s tou praxí se cvakla dohromady. Jak reagují vůbec kolegové, se ptá paní Ernestová, jako myslíte na gymnáziu? A paní Ivoně z Polska se omlouvám, že rozumí každé páté slovo, ale bohužel simultánně i do polštiny překládat nezvládnu. Na nižším stupni gymnáziu mám hodinovou dotaci 2 hodiny týdně v terci a 2 hodiny týdně v kvartě, to znamená 4 hodiny. Já třeba na RVP spousta lidí nadává, já ho mám rád, protože tím, jak je psáno obecně, tak jsem si ho sestavil tak, abych zvládal i tady tyhle úlohy. A mým primárním úkolem v terci je ty žáky namotivovat, aby se na hodiny chemie těšili, aby měli chemii rádi, protože když vytvoříme ten pevný vztah, tak už pak v kvartě celá třída začíná řešit chemickou olympiádu. A na tom vyšším stupni se mi pak daleko lépe pracuje díky tomu pozitivnímu vztahu. Není to, že by byli otrávení nebo nechtěli chodit do těch hodin a ta vnitřní pozitivní motivace pak dělá u jejich dalších studijních výsledků poměrně hodně. To znamená, proberu s nimi třeba méně teoretických věcí, snažím se více dbát na souvislosti, na propojení s reálným životem a na to je skutečně namotivovat, aby pak na tom vyšším stupni jsme zvládli všechno v takovém rozsahu, když chtějí studovat pak medicíny nebo různé přírodovědecké, technické obory, abychom měli na čem stavět a oni byli úspěšní při dalším studiu. Paní Zajacová se ptá, jak hodnotím, když žáci udělají chybu a nedojdou tak asi k výsledku. Opět, pokud já uvidím, že pracují, tak jim to klidně zhodnotím třeba 90%, což odpovídá jedničce. Důležité je, že já vidím ten pokrok, že se snaží, protože i chyba je cesta a pokud se z ní poučí, což pak následuje v rámci té reflexe, tak s tím žádný problém nemám. Tak, počet účastníků narostl na 89 a zbývá nám pár posledních minut. Tak teď už je opravdu prostor pro jakoukoliv diskuzi, tak pokud vás ještě něco napadá. Jo, pardon, já jsem si nesraloval, vidím další dotazy. A tam záleží, jaká skupina, kolik máme času, jak hodně to vysvětlujeme. Určitě by měli tušit ty principy, co se děje, i ty jakoby chemické, ale do hloubky nejdeme vždycky stejně. Ale vysvětlení, proč se to tak děje, určitě patří pak v rámci té reflexe a teoretického doplnění k té následující hodině. Ano, dostávají ho až v hodině, aby to i pro ně bylo takové motivující, nevěděli dopředu, co budou dělat, nemohli se na to doma připravit. Pan Brauner píše, že se mu zdá dobré, že se hodnotí i snaha a práce a nejenom výsledek. Jak jsem říkal, pokud oni se naučí z té cesty, nebo z té cesty se mnohdy mohou naučit více než toho samotného výsledku. Dobře, děkuji paní Machové ještě za doporučení na web Věda není věda.
Na začátku jsem si je nechával, protože když zase pak mám workshopy, tak je tam přináším, abych vám je kolegům mohl ukázat. Teďka už jim je vracím, zakládají si je do svých portfolií. Já bych neřekl, že to je direktivně, máme to většinou, paní Svobodová se ptá, zda je nutím dělat chemickou olympiádu. My si ty úlohy rozdělíme a třeba v každé pondělí si projdeme tu jednu úlohu s nimi, to znamená, mají týden, aby se na ní podívali a ti nejlepší pak postupují po tom testu školního kola dále. Ale zase to není, že bychom v kuse nad tím seděli, pouze si to všichni projdeme, protože zase ty otázky nebo ty úlohy formulují jiní autoři, jsou jinak zadávány než třeba mé otázky a věřím, že to má další potenciál žáky rozvíjet, takže v kvartě všichni společně řešíme chemickou olympiádu. Děkuji paní Čermákové, která zkoušela Duka Škrobu a píše, že se jí to velmi líbilo, že to bylo perfektní. Ano, protokol všichni odevzdávají, pokud tam mají nějaké drobnosti, mohou ho dopsat o přestávce a pak mi ho přinesou. Tak, zbývá nám pár posledních minut, tak já bych si dovolil závěrečnou reflexi. Řekli jsme si, proč je tedy vhodné. Proč je tedy vhodné přemýšlet nebo nějaké prvky badatelsky orientované výuky zařazovat do výuky. Je to silně ovlivněné tím, jak působí nebo jaké podmínky máme na našich školách. Protokol, jak jsem slíbil, termochemii s octem vám zašlu spolu s certifikátem. Doufám, že se mi povede pak dohledat, kdo tady byl. A certifikát se zaslouží spolu s tím protokolem. Teorii vám pošlu ještě pak jednu A4, kde si to budete moci shrnout, jaké jsou ty principy, ale i v klasických laborkách se žáci zvládnou naučit spoustu věcí, takže určitě pokud děláte klasické laborky, pokračujte s nimi a hlavní je, aby ti žáci si z toho odnesli i něco pozitivního a praktického pro život. Za chviličku ještě zodpovím pár posledních dotazu a ještě tedy připomenu, že můžete pak sledovat na stránkách Amgen Teach na VŠHT, kam se vydáme na podzim, po případě na stránkách vzdělávacího institutu Letec. Pokud byste chtěli, se můžete přihlásit na další kurzy. Tipy na další webináře. Já jsem zatím žádný chemický webinář neviděl, ale pokud budu o něm vědět, dám vám vědět. Tak posledních pár dotazů. Jak řešíte, když někdo chybí? Musí si laboratorní práci doplnit? Doplnit nemusí, pouze mu dám ten prázdný protokol, který si založí do svého portfolia a většinou během té reflexe si doplní poznámky, aspoň to nejdůležitější, co by měl si odnést. Určitě můžou se střídat klasické laboratorní práce i ty badatelské, jak se ptá paní Halámková. Zde bych jenom dbal na to, ať skutečně žáci vědí, kdy jsou klasické, kdy jedou podle postupu a vy jim třeba radíte a striktně oddělit badatelské, kdy je celá zodpovědnost na nich. Tak většina účastníků už se loučí, tak já bych vám také poděkoval, že jste si, končíme tedy na počtu 87 účastníků, udělali čas ve čtvrteční večer. Máme splněné, jak vidíte, všechny body, které jsme si dali, takže nám zbývá, nebo mi zbývá popřát všem pěkný večer. A ještě jednou vám děkuji za pozitivní komentáře, které se v naší diskuzi objevují. Tak já se loučím a třeba někdy příště, ať už na webináři nebo osobně na různých workshopech, se budu těšit na viděnou.